Vznik nezávislé Belgie. Království Nizozemské, které vzniklo usnesením Vídeňského kongresu, zahrnovalo pod vládu Viléma I. z rodu Oranžských nejen severní, ale také jižní Nizozemí. Bylo konglomerátem zemí s rozdílnou tradicí politickou i náboženskou a kulturní. Přesto se zprvu zdálo, že se tento stát bude úspěšně upevňovat. Průmyslová revoluce se rozvíjela nejen na severu, ale především na jihu, kde se rodila sebevědomá francouzsky mluvící buržoazie. Státní politika chránila domácí výrobu a její prosperitu. Přesto se však v někdejším jižním Nizozemí a především v hlavním městě Bruselu aktivizovala silná liberální a demokratická opozice. Tato opozice získala během 20. let přívržence ve všech vrstvách obyvatelstva, které mělo zhruba trojí důvod k nespokojenosti s vládou krále Viléma. Byla to především centralistická politika, která omezovala samosprávu někdejších svébytných celků, provincií a připomínala svou autoritativní formou předrevoluční absolutismus. Tato centralizační politika byla doprovázena zaváděním holandštiny jako úředního jazyka do vlámských částí jižního Nizozemí, kde byla vládnoucí třída a buržoazie tradičně frankofonní. Z hlediska francouzsky mluvící menšiny obyvatel v jižních provinciích se nizozemský živel stal živelem nezaslouženě vládnoucím. Třetím zdrojem nespokojenosti bylo preferování kalvinismu. Tento moment nabyl na důležitosti, když se roku 1828 spojili jeho nizozemští liberálové s katolickou církví. Zpráva o úspěšné pařížské červencové revoluci dala předákům opozice odvahu a naději, že mohou počítat ve svém boji s francouzskou pomocí. Otevřené povstání propuklo v bruselských ulicích 25. srpna 1830. Povstalci nikde nenarazili na odpor a odboj se rychle šířil do dalších měst. Nizozemské královské posádky proti povstání nezasahovaly. Když zástupci povstalců přišli ke králi a žádali autonomii pro jižní provincie, byli stroze odmítnuti. Vilém I. hodlal udržet jednotu království silou a proto vyslal proti povstalcům vojsko. Když však vojsko dorazilo pod vedením korunního prince před Brusel, postavili se obyvatelé města na odpor. Princ nechtěl prolévat krev a po bezvýsledném pokusu o vyjednávání se stáhl. V jižních provinciích nastalo bezvládí. Povstalci zprvu nebyli jednotní v tom, jaký má být další osud jejich země. Někteří počítali s připojením k Francii, většina se přiklonila k myšlence vyhlásit samostatný stát Belgii. Jednota nebyla ani v názoru, zda tento stát má být republikou či monarchií. Stále aktivněji se ozývala demokratická agitace. Stále živěji se na politickém životě podíleli řemeslníci i dělníci a vyslovovali také své sociální požadavky. Vnitřní rozpory mezi povstalci se přiostřovaly a zdálo se, že jednotu neudrží ani nově ustavené národní gardy. K obnovení jednoty povstalecké fronty přispěl především nový vojenský útok krále Viléma, jehož armáda znovu zaútočila 23. září na Brusel. Ozbrojený lid však postavil barikády a dokázal vzdorovat po 4 dny a přinutit vojsko nakonec k ústupu. Během bojů se utvořil prozatímní výbor, který získal všeobecnou autoritu a mohl převzít vládní funkce. Začátkem října bylo rozhodnuto o samostatnosti Belgie. Národní kongres, jehož poslanci byli zvoleni na základě vysokého cenzu, potvrdil nezávislost země a připravil ústavu, která vycházela z monarchistického zřízení. Dávala občanům rozsáhlá buržoazně demokratická práva, ale omezovala volební právo vysokým cenzem. Král měl být zásadně volen a jeho pravomoc velmi omezena. Novým králem byl zvolen bezvýznamný německý kníže Leopold z rodu Sasko-Koburského. Nizozemský král sice pokračoval ve válce proti Belgii, ale jeho vyhlídky byly nepatrné poté, co Londýnská konference velmocí uznala nezávislost
a neutralitu nového státu již na přelomu let 1830 až 31. Navíc přišli Belgičanům na pomoc francouzské expediční sbory. Teprve roku 1839 uznal Vilém I. samostatnost Belgie a podepsal s ní mírovou smlouvu. Také po získání nezávislosti pokračoval nerovnoměrný ekonomický rozvoj Belgie. Na jihu se rozvíjelo průmyslové podnikání v železářství a dalších odvětvích, zatímco flanderská manufakturní výroba stagnovala. Hospodářskou převahu měla jednoznačně valonská frankofonní buržoazie.